Začíná další vydání podcastu Muži za pultem, podcastu o věcech plus minus kulturních. Zdraví vás Ondřej Štindl po mé pravé ruce v černém tričku, potetovaný jako peřina po mé levé ruce. V černém tričku s nápisem Directed by David Lynch, sebevědomě se tvářící Petr Koubek. Děkujeme, že jste nám dali šanci. Dnes se budeme zabývat mnoha věcmi, budeme si chvilku povídat o místy udivující reflexi filmu Vlny nejenom v médiích, ale i na sociálních sítích. Taky probereme sedmý díl nebo sedmý film ze série o Vetřelci. Dotkneme se snad i obrovsky hypovaného hororu Longlegs, Úmrtí a Alena Delona. Já bych jako velmi doufal, že dojde i na čínskou čtvrť filmu pana Polanského, který má v těchto dnech 50 let od premiéry. Ano, letí to. Nicméně. Začal si tím, že jsem tetovaný, takže to je duch Jiřího Peňáze z tebe promluvil, který proč jsou lidé tetovaní. Já jsem to řekl nehodnotícím způsobem. Ano, ale když jsme u Jiřího Peňáze, tak Jirkovi Peňázovi se podařila výborná věc. A sice, že si dovolil napsat možná trošku kritičtější komentář k ději především, nebo jeho obecně vnímání filmu Vlny. A stalo se, že teda na Facebooku Echa tenhle ten teďka příspěvek má asi 500 komentářů, což je teda opravdu velkolepý číslo. No a ty lidi pravděpodobně teda, byť možná ten komentář ani nečetli, tak opravdu divoce reagují. No já dokonce se přiznám, že já jsem na ten film napsal recenzi trošku asi v něčem podobnou, jako, nebo dospěl jsem k trochu podobnému názoru jako Jiří, ale jako nedosáhnul jsem těch jeho stovek, ale nějaký stovky tam byly. Protože jsi to neměl v tom úvodu, tam jako je ten problém, že tady se píše, ten film má velmi chatrnou zápletku, celá story s nanicovatým nasazeným technikem, který se stane hrdinou proti své vůli, je chabá, naivní a nelogická. Tudíž, lidi, když si tohle přečtou, tak začnou psát. Ten film je skvělý od začátku do konce, vy proruský švábe. Jo? Já bych teda dodal, že když tak Jiří Peňáz je spíše proruská včela, jo, než švábe. Vosa. Ale podobně, my jsme skoro stejně narozený Siřím, takže vlastně my jsme ten 68. ač si to nepamatujeme, zažili, takže tam je teoretická možnost, že malý Jiří Peňáz seděl na ruském tanku a ošklivě se šklebil na trpící český národ. Tady neupíšou. Echo chápu. Tohle opravdu nebude nic pro příznivce STBáka Bureše, takže, ale to je publikum Echa, takže takhle se jako to rozdělil, já jsem teda ale ten film opravdu jako první hodinu a půl dost aspektech jako nefunguje a když tohle to se řekne, tak jako není úplně nutný se rozřazovat do kategorií jako si Putinovec, anebo ten opačný tábor je... Právě jsem chtěl říct, že ten druhý tábor se taky jako docela vyznamenal, že to bylo jako, když mám použít obvyklý nebo oblíbený klišé z novinových titulků, byl to skutečně souboj titánů. Jako. Že je pravda, no. Takže, že každý jako tu příležitost předvést se opravdu využil naplno. Je to tak, je opravdu spousta komentářů, Mádlovi to politicky myslí, nemá nouzi o granty. Další komentář, který dobrý film se vůbec za poslední dobu natočil. Člověk se tam jako dozví o čtenářstvu, ale nevím, jestli to je vyložené čtenářstvo, protože většinou není schopný jako přečíst si ani krátký komentář. Hodně věcí, no. Takže tady píšu, že se z nás stávají parlamentní listy a soudruhům se hold film nepozdává. Peňáz pouští vlny z Kremlu. To bylo mohlo být krásný titul. No to už mě jako navrhoval, já jsem byl k tomu skeptický, tak možná se nechám ukecat. Vlny z Kremlu, ale k tomu bude teda obrázek Vetřelce, takže to bude... Velice má to. Vetřelec přichází z Kremlu, tak to z Kremlu? Ano. Odkud jinak byl? Ale počkej, my se chtěli zeptat, jako tohle to je docela zajímavý, já jsem to už taky totiž párkrát zažil a vlastně mě to docela irituje, že u jakýhokoliv takhle třívětního poutáku, co na Facebooku je, jsem si všimnul, že ty lidi teda začnou buď jako projevovat souhlas, nesouhlas nebo nadávat
i u těch mých textů, co tam jsou, ale v zásadě jako nikdo ten článek nečte evidentně, jako, což je takový mrzutý, já nevím, jestli se něco dá dělat. Jako. Tak mrzutý to je a já vlastně samozřejmě ten první reflex, který jako člověk nad tím má, nebo jak vysmát se tomu, že ono to skutečně je legrační a já už jsem ale, možná je to teda tím pokročilejším věkem, já už se pomalu dostávám do stádia, kdy se smát jako nemůžu, jo, nebo kdy vlastně mám sám ze sebe pocit, že se stávám, ať chci nebo nechci, tohle součástí, já nechci působit nějak jako povýšený člověk, který se tady vyvyšuje nad nějakou zblblou masu, já si připadám jako součástí zblblý masy, jo, a když se ti před očima, jak se do nekonečna se opakuje ta Nietzscheho věta, nekoukej do propasti, ona se podívá zpátky, tak jako když se ti před očima do nekonečna točí tenhle maelstrom debility, tak on se taky zpátky podívá, i když se sněješ a taky jako to na tebe jako má nějak. Ona ta věc je víceméně jednoduchá, že jo, ty lidi mají nějaký jasný názory v tomhletom případě na Rusko, antirusko a jako hodla je říct na jakýkoliv téma jako filmu, který je vzhledem ke svému tématu jako jasně protiruský, což je jako jedině jako pochopitelný vzhledem k té době, ale není to jako problém toho filmu, o kterém psal Ondra v recenzi, v čem nefunguje, není to ani problém, co tam Jirka Peňáz zmiňuje, tak jako potom to je těžký, jako když jako lidi čekají, že si budou nadávat. Tomu se nelíbí film Vlny, jako je jako Putinův sluha, jako bohužel takhle svět úplně nefunguje. No ale já vám zapravím pocit, že člověk ať už napíše cokoliv, ať už do tohle jako světa vstoupí s čímkoliv, že už to začíná vlastně být jedno, nebo jako ve svých jako skeptičtějších nebo unavenějších momentech mám tenhle pocit, takže že nemá význam se namlouvat, že člověk jako něco změní tím a já si nemyslím, jako, že jsem nějak velký autor, ale že člověk něco změní nebo něčemu pomůže, když se bude snažit, protože to je už je nastavený prostě tímhle způsobem a že se s tím nedá hnout. Aby jsme to jako ukončili, tak já si myslím, že třeba kor u toho Echa bohatě stačí, když člověk napíše článek pro Echo, aby pro určitý lidi, jako to bylo zdiskvalifikovaný od začátku. Já jsem třeba s velkým gustem přečetl, šokující informace, dva texty z posledního vydání časopisu A2, a oba se mi velice líbily. Já jsem četl celý poslední vydání časopisu A2. Fakt, jo? No. To jako nejde. Nebo ne, celý udělat, ne, ale... A dva texty jsou opravdu výborný. No, oni taky to způsobilo nějaký rozruch. No a počkej, to chci právě říct. Jo. A ty dva texty, co se mi po letech v A2 opravdu hodně líbily, schytali samozřejmě z levicové části teďka jako autorstva, publicistva, obrovský hejt, že takhle tohle z toho opravdu nejde a že jde víceméně jakýmkoliv způsobem kritizovat jakýkoliv levicový věci, je paktování se s nepřítelem. Takže to je vlastně... A já myslím, jako, že to není ani charakteristika levice a... Určitý ty publika má ve velký obě výkřik, jako oni nám vymývají mozky, oni nám chtějí vymývat mozky. A já si jako říkám... Ty Moskvy! Moskvy! A já si říkám, já bych docela stál o to, aby mi někdo ten mozek trochu umyl, protože já mám pocit, že ten mozek už jako fakt potřebuje umýt. Já mám vlastně ty závity tak jako zasekaný tímhletím bullshitem, že prosím vás, vymýjte mi někdo mozek. Tvý recenzi jsem z toho získal takový dojem, o vymytí tvého mozku se poměrně úspěšně pokoušel nový vetřelec. Nevím, jako ten výsledek, jako pokud si sugeruješ, že to měl ten výsledek, který bych od toho očekával, tak nemělo. Ale Petr si připravil úvod k vetřelci. Ukaž nám ho. Jako. Já jsem tak dlouho močil, protože jsem tomu neměl vůbec co říct, ale... To je nejlepší. Kdyby takový jako lidi byli, jako se... Snažil jsem se jít příkladem, ano, ale odnáš z toho dvě věci. Malmström debility se podívá zpátky a vymývá nám Moskvy. To jsou věci, které tady padly a které jsou... A vlny krem. Ne, já protože jsem jako velký fanoušek vetřelce a těšil jsem se na další díl, protože mě ty předešlý dva díly hodně zklamaly v tom, jak byl. Tak jsem se v myslíš, Prometheus a Covenant, já se tomu postupně dostanu, tak jsem si vlastně v tom sám chtěl udělat trochu pořádek, přečetl jsem si scénáře těch prvních dvou věcí, těch prvních dvou vetřelců jsem si uvědomil, že jsem je nikdy nečet a hodně mě to zajímalo, tak jsem si v tom jenom chtěl udělat jako pořádek a přišlo mi, že je zajímavý tohle vlastně. Jo, salutuju tvojí píly. Jako. Si v tom trochu udělat pořádek a vlastně to i trochu jako nabídnout, protože už je těch dílů jako 7 a jsou vlastně jako hodně přeházený, takže sám pro sebe jsem to jako hledal.
Takže. Že řekneš teďka, jak to celý je. Je to, jak to celý je, jak to celý jde, bych tak jako zkusil říct. Tak jako, když vezmeme Čas ubíhající ve světě vetřelců, tak jako úplně první film je Prometheus, který natočil tuším v roce 2012 Ridley Scott, jako velký návrat k sérii, kterou začal. Ta vypráví o archeoložce, která se vydá ke hvězdám, k zapomenutýmu měsíci, kde se potká s tvory, kteří, abych zbytečně nespojil, pro někoho to neviděl, který pravděpodobně jako stojí za veškerým stvořením a mimo jiné stvoření i vetřelce nebo i toho tvora. Fun fact, tohle je jediný vetřelec, ve kterém není ten nejklasičtější vetřelec, který všichni známe. A teda je to vlastně vetřelec, který vydělal za ten první víkend v Americe a obecně vydělal nejvíc peněz z celý tý ságy, ten Prometheus, což je taky docela dost zajímavý. Tak super, to jsem nevěděl a máme druhý konec, vím, který díl vydělal nejmíň. Takže to tak dáme do kontextu i tohle. O 5 let později, to jsem 2017, natočil Ridley Scott pokračování, který se jmenuje Covenant. Odehrává se, tuším, myslím, 11 let po tom, co se měl odehrávat Prometheus. Je to o partě vesmírných osadníků, kteří podobně jako Kevin Costner, který vyrážel na západ, tak oni vyrážejí do vesmíru a pokoušejí se najít novou planetu, která by šla skolonizovat. Náhodně nacházejí, nebo zdánlivě náhodně nacházejí planetu, která vypadá ideálně, a potkávají se tam vlastně s následky mise lodi Prometea, která se před 11 lety ztratila. Takže prostě prach z prostý prý. Těch filmů je 7, Bečka, jo? Je 7. Teď v tu chvíli se dostáváme k tomu prvnímu nejzásadnějšímu vetřelci Alien z roku 79, který natočil Ridley Scott. Odehrává se, myslím, 18 let po tom Covenantu a tady to teda všechno jako začalo. To je ten příběh o těch vesmírných trackerech, který vezou horninu, zachytějí signál a omylem se potkají vetřelcem. Natočil Ridley Scott. Potom, myslím, že v roce 86 přichází James Cameron, který natáčí Aliens, vetřelce, který se odehrávají nějak, myslím, 57 let po těch prvních, Sigourney Weaver. Ty matematické okýnka jsou opravdu zvládnutý, musím říct. Ne, to je nadřený. Sigourney Weaver učíš byla... starou matiku, nebo... Ne, myslím, že málo věc, v čem jsem tak slabý jako v matematice, takže to berte z rezervy. Takže jsme u Camerona teď, Jsme u Camerona, Sigourney Weaver je byla vlastně obviněna, nebo je podezřelá z toho, že zničila spousta materiálu Valiant Industries, nemůže už být pilotka, nemůže být vesmírná inženýrka, takže nakládá lodě s takovýma těma slavnýma nakladačema, s těma obrovskýma tňapákama. Nicméně se ukazuje, že chamtivá Valiant Industries na té planetě, kde se potkali poprvé se střelcem, postavili kolonii a ta kolonie najednou přestala odpovídat a podaří se jim ukecat Sigourney Weaver, ale teda Ripleyovou, aby se tam vrátila, protože ona jako jediná toho vetřelce opravdu. Takže pozor, potkala. Opravdu to není, že na někoho bafne vycení zuby nějaký vetřelčisko, je to opravdu komplexní svět. Je to komplexní, ne, ale tohle je mimochodem zajímavé, že už v tom prvním díle ten komplexní svět je fakt jako celý. V tom scénáře to hodně čumí, že je to jako celý vysvětlený. No a pak máme Finchera a Čisku. Vyšel právě rychle. Přichází trojka, Fincher, to je myslím, že rok 92, nebo je to začátek 90. let. To je jeden z těch nejvíc diskutovaných dílů. Hodně lidí ho nesnáší. Odehrává se vlastně hned po konci dvojky. Na konci dvojky utíká Ripleyová, Newt a Space Mariňák. Na začátku tohohle díla ztroskotají, umřou, přežívá jenom Sigourney a zjišťuje, že je na vězeňské planetě, kde nejsou žádný zbraně, ale ztroskotala, protože je tam samozřejmě vetřelec. Spolu s vězni bojují proti vetřelci a na konci umírá Ripleyová, protože zjistí, že je sama nakažena. Což si pamatuju, že v té době, já jsem to viděl v kině, kdyby mohlo být třeba 9-10, tak byl jsem poměrně i v tomhletom útlým věku zklamaný z třetího vetřelce, ale ocenil jsem jako zároveň smrt hlavní postavy. To byl dobrý dítě. Jako. Byl, no. Hra umírá jako terminátorským způsobem, že skočí do rozpáleného olova. A klube se jí zbrychatej. A on ho takhle jako pohledí jako maminka. Tak nejsi jako dítě zvyklý, že ti zabijou hlavní postavu, no, třeba pak v Mandragoře, jo, ale jako je normálně. Ne, že jsi říkal, že tě to potěšilo v těch 9 letech. Že zemřela postava, ano, to mě potěší vždycky teď. A pak teda přichází čtvrtý, to je myslím 97, to se jmenuje se to 4, jmenuje se to Vzkříšení a to se odehrává 200 let potom po té trojce, kde na neznámé planetě... To natočil vlastně ten Francouz. No to je právě, že Sanet. Amélie, co? Sanet, přesně tak, nejslavnější. No. Jeanette je
Je to jeho jediný americký film, je to ten film, který opravdu jako nejvíc prodělal, který mě byl ten největší průšvih a je nejzlavnější tím, že natočil Amelie z Montmartru a ten díl opravdu není moc dobrý, je to o tom, že na nějaké armádní stanici klonují tu verzi Ripleyové, která v sobě měla vetřelce a pokouší se tím zbudit ne Ripleyovou, ale toho vetřelce, kterého v sobě měla, takže vlastně ta hlavní hrdinka je teda klon Ripleyový, která v sobě má nějaký DNA vetřelčí. No to a z toho jde hlava kolem Petře. Teď je to všechno, takhle je to všechno. A ten nový Romulus navazuje na to? A ten Romulus právě se odehrává mezi prvním a druhým, tedy mezi vetřelec a vetřelci. Já jsem si... Teoreticky nemusíš vidět vůbec nic. Ne, nemusíš vidět vůbec nic. Je to, je tam, a jsou tam i vlastně takové jako jemný žduchnutí, že na začátku vidíme, že z kousku vesmírné, to není spoiler, to je hned na začátku, z kousku vesmírné lodi Nostromo, kterou Ripleyová odpálila, tak se podaří zachytit nějaký kus, ze kterého jako dostávají toho vetřelce a je to teda, tenhle díl je od těch, natočil ho teda Fede Alvarez, který má za sebou třeba film, velký hororový hit, Don't Breathe, co to jmenuje v originále, v češtině se jmenuje Smrt ve tmě, nebo nějak tak. Což teda hodně kritiků říká, že nový vetřelec je vlastně smrt ve tmě s vetřelcem, jako. A tak je to jakýkoliv... Jakoby bonmot teda, jako mě se smrtne dostat dost líbilo, je pravda, že tam jsou jako styčný body, jakože třeba Fede Alvarez je očividně trošku, jako rozhodně fascinovaný věc ve tmě, což ale každý vetřelec, a je tam takový opravdu, aniž bych spoileroval oba dva filmy, ale je tam opravdu hodně creepy pohled na těhotenství, což ten Alien jako obsahuje vlastně ve všech, tak Fede Alvarez se to hodně užívá. Existuje ve filmech jako něco jako milej a hezký pohled na těhotenství. Ano, kdo pak to mluví jedna, čtyři, pět, šest, pokud. Ondro, jak ty jsi byl spokojený? Ne, já myslím, že to vlastně pěkně Petr shrnul, v čem je problém celý té série. Pokud jí teda nechceme brát jenom jako něco, co je dělaný na čistě jako komerční bázi, jeden film vydělá, tak pojďme jako to držet a vytvářet v dalších mutacích. Mně přijde, já jsem jako velký fanoušek Vetřelce 1 a ten film je skvělý mimo jiné, protože v něm není komplexní svět, i když jako, nebo je tam jenom nějak naznačený. Je to film, který má jako jasný, vlastně velmi úzký záběr, naprosto jednoduchou story, pár postav a proto tak skvěle taky funguje a vlastně všechny ty ostatní filmy a především ty dva Prometeové, který už to teda dohnali do opravdu komický, no nezamýšleně komický dimenze. Mě ty filmy opravdu strašně bavily, protože jsem měl pocit, že něco tak jako grandiózně pitomýho se mu jako člověk nevidí hned tak, jo, a že vlastně to už jsou vlastně navíc v tom, že vytvářejí komplexnost, kde vlastně žádná neměla být. Tohle je strašně důležitý, co říkáš, protože podle mě ten první vetřelec je geniální v tom a v tom scénáři je to strašně vidět, že oni to jako opravdu všechno měli už v té době vymyšlený, ale nikdo ti to necpe. Všechny, ty vlastně se si dáš uprostřed děje, nikdo ti nic nevysvětluje o nějakých postavách, nikdo ti nevysvětluje nic o nějaký příšeře. Všechno to vlastně přichází tak jako samo a ty se musíš zorientovat. Ale funguje to proto, že oni to mají všechno vymyšlený, všechno to jako funguje a vědí o tom. A přesně ze stejného mě hrozně štval Prometheus a Covenant, protože zvlášť v Prometheovi přichází Ridley Scott a říká, tak pojďme, my vám to teďka jako vysvětlíme, jak to teda jako bylo a tamhle ty udělali tohle a je z toho naprostý maglaj, s kterým se vůbec nedá zorientovat, v tomhle je ten Covenant ještě vlastně trochu jako lepší, protože to je znova ta jako rovná story, kde teda je spousta citování z Bible a z Bajerna a z Shelleyho, a na tom se staví, snaží dělat to jako veliká filozofie, kterou ale nechci. Zdálo se mi to, až řekl si Bidena místo Bayerna. Bidena a Shelleyho. Ondro, ty jsi vlastně v té recenzi jako psal, že ti to přišlo trochu jako taková bestovka vlastně těch všech dílů a nebyl jsi moc spokojen s tím, se teda jako pojí mimochodem slovo, který je nadužívaný opravdu jako každým druhým idiotem, co se v recenzi, že se naučili nový slovíčko a to je fanservice, jo. Takže, ale vlastně mě jako to, že novej, že ten novej vetřelec Romulus je fanservice, což teda... evokuje hrozbu, že bude ještě vetřelec Remus, no. Ano. Ne, to se spátně díval, Remus už je v tomhletom filmu přece. Nicméně, tohle, co jako teď jsi přerušil, což je teda tvoje oblíbená kratofíle, já jsem zapomněl, takže teďka ti dávám prostor fan service, další. Nebo servis, nebo fan service. Ano, já si nemyslím, že to je problém, jako já nevím, já nečekám jako od vetřelce v roce 2024, že jako nějak jako úplně jako změní, ať už vetřelčí ságu, nebo jako žánr tadyhle z tohohle typu jako filmu,
a dostat jako nedementní jako verzi ve třelce, co se byť jako odkazuje třeba úplně zjevně tím starým, která je jako nějak jako dobře jako obsazená a není úplně jako idiotská v nějakých scenaristických kličkách, mě bohatě stačí, takže já jsem v podstatě jako nic moc nečekal a nebyl jsem zklamán. Já jsem taky nic moc nečekal, úvod toho filmu se mi docela líbil, musím říct, a pak když to jako vlastně přišlo do té fáze, která nutně je v každém filmu tohoto týhle řady, pár lidí na kosmický lodi a honí je xenomorf, nebo jak se jmenuje, tak mě to vlastně začalo nudit právě kvůli tý fanservice, nebo kvůli tomu odkazování na ty předchozí filmy a všechny ty... Nebylo to tím, že jsi to viděl dopoledne a byl jsi rozespal ještě? Ale možná, jako možná příště udělám si jako dvě projekce, jako že dám jdu dopoledne, jednu večer. Projekci v tom obleku to třelce. Jo, tak. Základně tě by si to užil více. Ne, ale že mně přijde, že tohle jako nostalgický vlastně odkazování na to, co bylo, je ti nějak jako, nebo určitě aspoň mě, vyruší tu emoci jako toho bezprostředního ohrožení a napětí, které by ti ten film měl přinášet. Ty jako těžko můžeš jako zároveň listovat jako rodinným albem a říkat si, tady jsme jako byli nadovolený a tady jako jsme s večerem lezli nás, no, a všechny tyhle ty jako nostalgické prožitky zakoušet a zároveň být nepjatej, co se teda stane, jako v tuhle chvíli tam. Je pravda, že já jsem se teda u toho filmu, byť jsem vlastně ho měl asi jako radši než ty, tak jsem si u tohohle z toho přesně říkal, že ten film jako nemá žádnou jako moc scén, který na mě jako nějak emočně fungují, že si říkám, ano, to je pěkně zvládnutá scéna, to je hezký odkaz, nebo si třeba říkám, Černoch, co hraje robota, je jako docela zábavný, anebo takhle, ale nebylo... Není to zábavný, protože je to Černoch, abychom byl jako... Ondra! Abychom jako ukočírovali proud svého vědomí, jo. Kdyby ho hrál Martin Lawrence, bude to ještě o něco lepší, jako, nebo Eddie Murphy. Nicméně, není... No, je to možná trochu zábavný, že je Černoch. Ale ten film nefunguje tak, že mě nějak jako vyloženě odstřelil v jakýkoliv scéně, ale funguje třeba tak, že jsem se hodně na družku, která se viděli mi seděla, otáčel, smál jsem se a říkal jsem, ha, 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 teď ho dostanou. Takže jako tohle v tom vetřelci dostat vlastně není špatný. Hele, mě tohleto, já vlastně to vůbec neberu jako to ošplivé slovíčko fanservice. Já jsem, jako za prvý jsem byl potom, za mě průseru, co byl prostě hlavně Prometheus a vlastně jako i trochu Covenant, který jako z toho dělal tu gigantickou jako věc, kterou po vetřelci nechceš, že jo. Tak já jsem byl za první nadšený z toho, že se vrací k těm kořenům a nebral jsem to jako fanservice, protože mám pocit, že tohle vetřelec je jako do té špinavý, hnusný, tmavý, mokrý lodi. No jako začátek jako trochu, a to si vlastně myslím, kde se kouří. Kde se kouří. Začátek je takový Blade Runnerovský. No ještě špinavější vlastně mi přijde než Blade Runner, takže já jsem byl rád, že se to vrací k těm lidem. Nebral jsem to jako nějakou nostalgii, to vůbec. A ono, to, co říkáš ty, že se některý, že ty věci, hele, jako všichni ty vetřelci, nebo ty vetřelci, který jako my máme rádi, tak mají vlastně úplně totožnou strukturu. Jako. Tam sakra vymyslíš, když jsi měl týhle tý, jako... Ale jako já to neberu jako problém, že to jako, to je v pořádku, to je prostě no, vetřelec, má to úplně stejnou strukturu, vždycky někde někam přiletí, tam je příšera, mají něco, co zachraňují, že v prvním díle zachraňuje kočku, v druhém díle dítě, tady zachraňuje androida, něco se stane, oni se pokud musí odletět pryč, aby se zbavili vetřelce, odletí pryč, on odletí s ním a oni ho hodí do vesmíru. Že jo, to mimo jako... nemám rád, proč třeba na začátku toho dílu, co jí natočil Fincher, asi v prvních 5 minutách musí to vetřelčisko okamžitě kousnout psa. Jako co to je za fascinaci těma filmařima, jako tady to lítají krávy z twistru, vetřelec kouše psa, jako kde to úplně... V prvním díle zachránil kočku, kde to je normálně s Černochem. To já to jako beru jako nějaký jako formát, někdy se koukáš na detektivku, někdy se koukáš prostě na milostné drama a jsou tam nějaký jako aspekty, ty tam budou vlastně skoro vždycky. Já tak zase jako tam ale já neprotestuju proti téhle struktuře, že to má tuhle jako obvyklou strukturu. Jako, no ale pokud už se to dělá, tak i to asi musí mít. Jo, ale... že jako tam pro mě bylo, že já jsem vlastně v pohodě, že tam tohle to je, s tím jako nemám problém. A nadšenej jsem byl z toho, že v tomhletom světě, který je vlastně jako maličkej, sevřený a už jsme ho viděli mockrát, tak ten Fede Alvarez byl schopnej přijít k věcma, který nikoho předtím nenapadly.
Myslíš, že s tou krví třeba? Typicky třeba s tou krví, aniž bychom spojili prostě stavem bez tíže vlastně. Stavem bez tíže prostě sekvence o tom, jak fungujou facehuggeri a na co vlastně reagujou. Je to jako zajímavý, že jsem, jako, že jsem vlastně byl rád, že někdo do tohohle už vlastně, co jsme viděli v Proventa nebo Covenanta, tak bychom si řekli vyčerpanýho světa. Hmm. Něco jako, že nečeká, že někdo natočí zajímavý film o upírech, protože jsme je fakt viděli miliardkrát. A on jako přijde a je schopný přijít fakt se sérií skvělých nápadů, který tě jako překvapí a který tě baví i v tom v něčem jako nostalgickém světě, o čem si mluvil ty. Takže já jsem v tomhle byl spokojený a jakkoliv jako slyším to, co říkáte, protože ten scénář v mnoha ohledech, jakože se člověk nesmí moc ptát, protože už to jako výchozí situace, kdy oni jsou uvěsněný na důlní planetě, kde je kde je jako takový jako novodobí otroci, pokouší se dostávat pryč, jsou vlastně jako chudí, zoufalí, ale mají vlastně jako vesmírnou raketu, kterou můžou odletět pryč a nikdo si toho nevšimne. Takže dostali grant na normálně. Ale tak tohle, to se snad ani neptáš, to jako no, čekáš. Ale jakože v tomhle ty první dva fungovaly perfektně. Ale zase to jako, jako fanservice a fanservice, tohle to rozhodně není jako na takový jako třeba úplně jako idiotský úrovni, jak je třeba Wolverine a Deadpool. Jo. To zase jako, jako ty věci tam nějaký jsou. Na druhou stranu vlastně v něčem souhlasím s lidma, co třeba říkají, že ten třetí nebo čtvrtý díl jsou sice jako asi objektivně jako mý zvládnutý filmy, ale mají vlastně jako v tom nějakém svým selhání jako větší ksicht, než vlastně tenhle jako taková jako fachmansky udělaná jako... No fachmansky právě, no, ale to jako co chceš po lepším filmu, aby byl prostě jako napínavý, aby byl strhující, což podle mě tenhle jako film je, takže jako v mým nějakém soukromém žebříčku a je pravda, že já jsem teda znova neviděl tu čtyřku, protože to se zase, já jsem o trochu mladší než ty, takže já jsem jako malej viděl Vzkříšení. Yeah. Pamatuju, víš, to tě muselo, to je špatný start. No právě, a už týdne jsem si říkal, tyhle, to je fakt blbý, jako, a teda nevím, kolik mi bylo, ale že já mám tenhle zážitek se Vzkříšení, takže na to jsem znova jako nekoukal. Ale takže v mém soukromém žebříčku je to třeba jako za dvojkou prostě. Jakože jednička, dvojka se mi líbila. Já mám dvojku, tyjo, já jsem jako trapný, já mám dvojku dokonce před jedničkou. Jako. Jo, existuje tábor lidí, kteří to mají takhle. Nemám k tomu další komentář. Ale je vás víc. jako, jak, jakým oslým můstkem přejdeme teďka k Delonovi? No my se jednoduchým oslým můstkem ukončíme neplacenou část a zahájíme placenou část kde našeho podcastu. Dozvíme, kde se dozvíme mnoho věcí jednak o Alanovi Delonovi. Čeká nás možná můžeme nalákat velkolepá hádka, protože máme rozdílný názory, Petře, na výchovu žen od Alana Delona. Nespojluji naši velkolepou hádku. Ať se za to lidi zaplatějí. O Longlegs taky. Si myslím, že by rozhodně nepomohlo, kdyby na národním pohřbu ve Francii jako v živém přenosu odpravili toho psa. Jsem Delona vždycky vnímal spíš jako toho jako nafučenýho strejdu, který křičí na mraky. A vlastně znal si, jako když jsem ty jeho filmy viděl, tak jediný pro mě, co něco znamenal, byl Samuraj. Horor a detektivka jsou věci, které jako se nedivím, že spolu nefungujou. Já jsem si celou dobu říkal, proč se k tomu filmu pořádají debaty, které uvádějí jako poměrně levicový progresivní kritici. Co tam v tom filmu jako je takovýho? Raymond Chandler, o kterém bylo známo, že když začíná psát ty své detektivky, tak ještě neví, kdo je vrah.